Pavel nepíše ženy, ať jsou podřízeny mužům a tečka. Tak já jsem to řekl na začátku, že schválně. Ale on říká i jak. Říká ten způsob. Ženy mají být podřízeny, jako je církev podřízená Ježíši. We are two becoming one. Here I am, here's all of me. You have all that once was mine. Já, Jan, odevzdávám se tobě, Aneško, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. A teď už nebrání nic, abyste si dali své první nebo manželské povídání. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on. Oh God, we want your love on display. We are two becoming one. A jo, je vidět teda, že umí, že můžeme zatleskat. I give up myself for you. And here's my Takže vlastně vaše manželství, váš vztah se má stát obrazem, jak to vlastně je mezi církví a Kristem. A to přece není podřízenost otroku. My jako církev neotročíme Ježíši, se kterými si můžou manipulovat, tahat jak chci. To dokonce není ani podřízenost malých dětí, které ještě nejsou zralé, tudíž nejsou ještě schopné a tak jsou podřízený rodičům. Je to podřízenost dospělých lidí, kteří ale chtějí vzájemně spolupracovat, ale i být chráněni. My jako církev jsme chráněni Ježíšem. Muži, rovná se v tomhle případě Johnny, ať každý z vás miluje ženu jako Kristus církev. A jak miluje Ježíš církev? Takto, že dává za ní život. A je to ta podřízenost, která se nakonec té ženě vyplatí. Protože najednou toho muže vypulcuje k tomu, že ano, tady je někdo, za koho třeba dám svůj život. Tady je někdo, pro koho mi stojí za to žít. We are two become